Základy poměrně mladého zámku Kačina byly položeny v roce 1806 a dokončen byl roku 1824. O jeho postavení se zasadil Jan Rudolf Chotek a zámek celou dobu sloužil jako letní sídlo tohoto rodu. Zámek Kačina se prošel bohatou historií, vlastně patřil tedy hraběcímu rodu Chotku, potom rodu Thun-Hohensteinů, nakonec šel do dražby, patřil Wehrmachtu, sídlilo zde středisko Hitlerjugend, potom přišli Vlasovci, nakonec Rudá armáda a potom tedy Národní zemědělské muzeum. To vše zanechalo stopy na zámku, na jeho interiéru. Zhruba před 20 lety se kolegům podařilo většinu toho mobiliáře dohledat. Ovšem faktem zůstává je, že velká část je jeho ztracena. Dnes tak zde můžete například navštívit rozsáhlé interiéry, ve kterých si projdete jak soukromé, tak i reprezentativní pokoje tehdejší šlechty. Všechny ty salony tvoří jakoby ucelenou prohlídkovou trasu, takže v každé té místnosti se zaměříme na něco jiného. Třeba tady s tím růžovým salonem sousedí dámská ložnice, kde můžeme vidět portrét hraběnky Sidonie a tam jim třeba vyprávíme o tom, že ona byla na tom portrétu velice krásná, ač byla tehdy již desetinásobnou matkou, protože tady se narodilo 10 chodkovských dětí. Zároveň tady ukazujeme, což je celo výjimečné, jak se žilo služebnictvo na takovém zámku, jak vlastně zámek fungoval v době, kdy tady chodkové nebyly, protože šlo o letní sídlo, to znamená, ukazujeme dřevník, prádelnu, kuchyň, to všechno se nachází v subterénu. Novinkou letošního roku je také komentovaná prohlídka zámeckého parku, skleníku i bylinné zahrady. Jedním z největších lákadel je ale zámecká knihovna. Jejíž architektura je inspirována římským panteonem. Působil zde knihovník se svým sluhou, který zde zároveň žil. A spolu s Rudolfem Chotkem vybírali knihy nejen z celé Evropy, ale i světa. Knihovna obsahuje 40 000 svazků, nejstarší z nich pochází z 16. století a nejvzácnější potom knihou naší sbírky je Napoleonův popis Egypta. Je to panovnické vydání, které vydal Napoleon, když dobýval Egypt, obsahuje 24 svazků. Na zámku Kačina se pravidelně střídají nejrůznější kulturní akce, ať už hudební nebo divadelní, a to téměř každý den. Zastavit se zde můžete také na noční komentované prohlídky i prohlídky v kostýmech. K vidění je toho na Kačině opravdu hodně, proto nezbývá, než vyrazit na celodenní výlet a přesvědčit se o tom na vlastní oči.